Ahoj všichni, já vás dám u dalšího videa u mého zrcadla. Dneska neuvěříte, co je za den. Dneska je den, kdy po začátku karantény já konečně jedu mezi lidi, ale ne mezi moc lidí. Mám takový pocit, že to budou jenom dva lidi, nebo možná ještě kameraman, tři lidi, nevím. Každopádně tam bude Evča a jedeme dneska nahrávat písničku, která se jmenuje, zjistím to, mám to tu napsané, jmenuje se Nadechnout a bude to vlastně písnička, kterou budu nahrávat společně s Olgou Lounovou a dalšími zpěváky, nebo nebudu ji nahrávat společně, budu tam teda sama, protože bohužel společně to nejde, ale na té písničce budeme makat společně, dá se říct, protože tam budou znít všechny naše hlasy. Dneska jsem se rozhodla udělat si svůj celý, který jsem vám ukazovala ve svých tutoriálech. Tutoriálech ty to nebyly. Bylo to video, kde jsem vám ukazovala svoje tři osobnosti. A to video vyšlo asi teprve před jedním týdnem. Takže pokud vás zajímá, tak si ho najdete na mém kanálu. Je to asi čtvrtý video odsud nebo tak nějak. Takže tu věc, kterou si dělám, tak je tenhle ten fake culík, který si připnu na svůj culík. Je to z toho důvodu, jenom abych měla více vlasů a vlastně hezčí vlasy, protože já miluju, když jsou dlouhý vlasy a když jich je hodně. To je prostě taková moje úchylka, já miluju dlouhý vlasy, takže pro tento look jdeme dneska. Rozhodla jsem se vám tady tenhle ten den natočit, protože je to konečně něco, jakože se něco děje, není to jenom furt video doma, furt nějaká rozbalovačka, otevíračka, je to konečně něco jiného, takže si myslím, že by vám to mohlo pomoct s vaší nudou, jelikož podle mě se doma musíte všichni moc nudit, asi tak jako já. Tak jo, trvalo mi to asi 20 minut navíc, protože jsem musela prostě to udělat tak, aby to bylo perfektní. Ale to nic nemění na tom, že pokračujeme dál. Přemýšlím, jestli jako ze sebe udělat takovou tu přehnaně holčičkovskou holku, jako si dokážete představit z filmu, jak ono se to jenom jmenuje. Správně praštěná holka, myslím, je to můj oblíbený film, viděla jsem ho tolikrát, ale koukám na něj v angličtině. A nevím, no, oni tam tak jakoby takhle ty culíky, takhle s těma sponečkama různýma hezkýma nosili, růžovočký oblečení, úplně se tak cítím dneska. Tak přemýšlela jsem nad mašlí, ale vidím se, kolik je hodin. 29, odjíždíme za 15:15. Takže nějaký krásný lesk. Stejně nebude potřeba, protože Evča mi přiveze, ušila mi roušku, takže mi přiveze krásnou roušku, takže ten lesk ani nebude potřeba, ale pro můj pocit, jo, pro můj pocit, ano. Vezmu si ho tak či tak sebou a bude. Tak co říkáte na moji roušku, kterou mi Evča ušila? Evča, ty žádnou nemáš. Já jsem v autě, to máme tady. Já. Jo, v kabelce. To je doufám, určitě. Uí. Konečně jedeme pryč. Já se teďka usmála, ale ono to není vidět. Tak už jdem. To je jasný. Už tam za chvilku budem. A víš, co je zvláštní, Evčo? Ne. Já poprvé nemám nervy. Normálně. Vůbec. Jak to? Nevím. Protože už jsem tam asi jako doma. Usmíváš se taky? Jo! Vy mě asi nevidíte, já se směju. Bože. Děkujem. Já včera natáčím ti nohy. Díky. Nemáš za co. Nazdar! Čau. Ahoj! Čtvrtou, ne? Muž jsem vždycky býval. Musíš nějakou jinou? Ta je nejlepší, protože můj kanál se zabývá tím, aby se všichni plnili své sny, takže. No. Ukáž, Lukáš, pojďme na tom hráku. To trošku, asi dobrý. Vem si tady sluhadla. Jedem na to. Počujeme se. Muž jsem vždycky býval.
Můj jsem vždycky býval. Pojď na chvíli se nadechnout a svoje srdce poslechnout, svět polo se zastavit. A znovu pokažit, pojď na chvíli se nadechnout a svoje srdce poslechnout, svět polo se zastavit. A tak to má být. Ah, to bylo. Kamera! 23 minut jsem to byla, hej. Mám i svoji vlastní sloku. Tak už jdeme zpátky ze studia. A bylo to super, moc jsme si to užili, byly tam fajn lidi, krásná písnička. A mám i vlastní frázy. Takže tenhle ten vlog vychází, když vychází písnička, tak dole v popisku vydáte odkaz na písničku. A my se s váma loučíme, mějte se krásně a pa pa!